Nazdar, nazdar kapitáni. Dneska se spolu podíváme na Minschen, což není nic jiného než sedmičkový německý prémiový lehký křižník, takovej řekněme ostrouhaný Mainz na sedmém týru. Jinak největším nepřítelem lodi je na sedmém týru samozřejmě matchmaking, kdy devítkový lodě budete potkávat častěji, než byste chtěli, ale ve výsledku je to, dá se říct, opravdu Mainz o týr níž se všema výhodama a nevýhodama, co to sebou nese. Vezmeme to od začátku, podíváme se na pancíř, statistiky ostatní, skilly na kapitána a doporučený modely. A potom samozřejmě projedeme loď v nějakým podařeným replay. Co se týká pancíře, jste na tom samozřejmě ještě o něco hůř než právě zmiňovaný Mainz, ke kterým budu přirovnávat, protože Minschen má trup křižníku lehkého, to znamená 16 mm příď, záď, velmi slabý boky, i ten vlastně zvýšený plát je pouze 20 mm, ten hlavní, který kryje citadelu, je 50 mm. Když se podíváme na citadelu, tak ta vystupuje z vody hlavně pod komínem, je tady taková zvýšená část, jinak je relativně, nechci říct skrytá, ale ne úplně masivní. Každopádně overmeče přes čumák, přes záď, často končí v citadele. Obecně, když to zjednoduším, s Minschenem nechcete vůbec tankovat absolutně žádný AP granáty a vaším největším přítelem jsou overpeny. To znamená, často je lepší, než zůstávat nauhlovaný, protože že jo, prostě ten pancíř nemáte a jediná část, která není overmečnutelná bitevkama, který budete potkávat, je tady tenhle ten boční plát, který může občas něco dingnout pod úhlem, tak všechen ostatní pancíř je v podstatě neexistující a snadno overmečnutelný snad jakoukoliv ráží bitevní lodě, kterou potkáte. Takže overmeč je váš největší kamarád, někdy je skoro lepší zůstat bokem k nepřátelský bitevce, doufat, že se špatně trefí, že ty granáty poletí přes třeba přes čumák, proletí ven z lodi, případně, že ta bitevka zamíří špatně, netrefí tu část na vodní hladině a ty granáty proletí lodí, protože ta loď není úplně nejširší, jak jsem říkal, toho pancíře je tak málo, tady těch 20 mm, že třeba velký ráže právě často končí overpenem a ne penetrací nebo citadelou. Nejhorší snad je, pokud zůstanete přídí zádí, protože tam ten granát, pokud se trefí, tak prostě ten čumák, případně záď, v pohodě overmečne a proletí přímo do lodě, kde se stačí odjistit a vybuchnout. To znamená, pancíř v podstatě nemáte, takhle bych to zkrátil a podle toho je třeba hrát. Stejně tak nemáte HPčka 30 200 plus 10% ochrana proti torpédům, musíte Minschena hrát prostě tak, abyste zásahy nedostávali. V čem se Minschen odmění, je velmi slušný DPMko a velmi slušný děla. Těch je dohromady 8 150 mm kousků, stejný děla jako na Mainzovi, který má, myslím, ale 3x4 místo 2x4. To znamená děl 12, ale ty děla jsou veskrze stejný, to znamená 38 mm penetrace, je to křižník německý, proto má zvýšenou penetraci na HE granátech. Velmi slušný APčka se slušným damagem, bohužel ráže je celkem nízká, ale jakmile uvidíte nějaký bok, tak APčka fungují velmi dobře. Celkově DPM, ať už to se týká požáru i syrovýho damage z těch HE granátů, je velmi, velmi slušný, takže prostě typický glass cannon damage dealer, vaším jediným cílem ve hře je přežít a u toho nasekat co nejvíc damage. Dostřel celkem rozumný 16,6 km na sedmičce, je to velmi slušná hodnota. Jak jsem říkal, největším nepřítelem Minschenu je matchmaking a devítkový hry. Tam už těch 16,6 km není úplně ideálních, ale ve srovnání s ostatními křižníky prémiovými sedmýho týru, například se podíváme na Abruzzi, která má 15,1 plus teda spotovací letadlo, ale mnohem horší DPMko. Všimněte si, i s IFHE, pouze 31 mm penetrace na Hčku.
velmi nízká šance na zapálení. Horší reload, sice o něco víc děl, ale ve srovnání s Abruci je minšen, co se týká DPMK a hlavně ty zvýšené penetrace, šance na zapálení o dost lepší loď. Tak, pokračujeme dál, jelikož ten německý křižník máte i torpéda, které jsou spíš taková poslední záchrana, jsou to klasicky německý 6-kilometrový torpéda. Určitě využitelná záležitost hlavně v pozdějších fázích hry, ale nepočítejte s tím, že by nějak přispívali ve valné většině her k vašemu damage. A Ačka na 7-kový křižník jsou, řekněme, průměrná, bohužel jeden flak někoho nespasí, ty průběžný damage taky nejsou zázračný, takže je potřeba dávat pozor na letadlovky, jistou útěchou může být stíhačka, kterou máte k dispozici, která dokáže občas pomoct, ačkoliv je to spíš takovej mím než nějaká reálná záležitost, ale pomůže vám třeba i ve spotování přes ostrůvky, nebo pokud si najdete nějaký smouk, takže určitě je lepší stíhačku mít, než nemít to každopádně. Ale na AAčka extra nespolíhat, nejsou žádný zázrak. Rychlost velmi slušných 36 uzlů, je to bez vlajky, takže se dá ještě vylepšit. Je to, řekněme, taková vaše největší obrana, protože, jak jsem říkal, pancíř nemáte. Obratnost a rychlost, slušný poloměr otáčení je to, co byste měli využívat k tomu, abyste nedostávali příchozí damage. Velmi slušný je i Concealment, 9,4 km, dokážete ve spolupráci s torpedoborcema překvapit i nepřátelský torpedoborce, k tomu připočtěte celkem slušný DPMko a německý Hydro, který je s dosahem 5,5 km a se spotem skoro 4 km na torpéda, takže zase v nějaký ideálně v divizi s torpedoborcem, kdy minšen můžete zasmoukovat a spolu odlouvat torpedoborce. Celkem možný gameplay i v tomhletom ohledu, ale jak jsem říkal, spíše v divizi, jinak spíše střílení na dálku, zapalování, obtěžování, hledání si vhodných pozic. Typický damage dealer. Herní styl bych přirovnal hodně k Mainzovi, který má sice trošku víc pancíře, minšina musíte hrát ještě opatrněji, ale ve výsledku je ten herní styl velmi podobný. Co se týká kapitána, mám tady samozřejmě Gintra Litjense, který je na velmi vhodný na jakoukoliv německou prémiovou loď a jelikož ten kapitán je původně z Hindenburga, mám tady Eye in the Sky skill, který samozřejmě na minšenovi je zbytečný, takže tomuhle nevěnujte pozornost, ale ostatní skilly jsou samozřejmě platný, rychlejší otáčení dělových věší, incoming fire alert, abyste věděli, kdo na vás vystřelil, za 2 body, pokud by to byl kapitán čistě na minšena, bych volil nejspíš pyrotechnika za 2 body přidá 1% šanci na zapálení, jelikož ta základní šance na zapálení je 8%, není z nejvyšších, tak každý procento se samozřejmě počítá. Z těch ostatních skillů nemá nic moc smysl a Ačka, jak jsem říkal, v podstatě nemáte, takže... Ale expert marksman by taky nebyla určitě špatná volba, takže jeden z těch 2 skillů za 2 body. Za 3 body určitě Adrenalin Rush, k tomu Superintendant zase na čistě na minšena není nutný, protože extra hydro, extra stíhačku nějak nepotřebujete, pokud bych zase dělal kapitána čistě a právě na minšen, případně na mince, vzal bych spíš experta na přežití, případně Heavy HE and Sub Shells by taky nebyla špatná volba s tím, že byste si zhoršili kamufláž a jelikož Minchin je hodně dobrý, co se týká právě kamufláže, 9,4 km je slušná hodnota i na přepadávání nějakých torpedoborců a obecně nějaký trošku sneaky hraní, tak bych to asi těma Heavy HN Subshells nehrotil, to je spíš skill hodný právě na Mindse, který mu úplně nevadí, že svítí o něco dál a hraje čistě na damage, ale u Minchina bych asi právě zvolil toho survivability experta, protože jakýkoliv boost schopnosti přežití je u této lodi určitě cenný. Concealment expert samozřejmě nutnost a za 4 body určitě skvělý skill i top trade gunner, kdy se dostanete do nějakých soubojů na blízko.
Zvýšený DPMko v podstatě zadarmo se hodí vždy, navíc na menšina přímo jako vysloveně z tolik extra vhodných skillů není. Zase, jak jsem říkal, je to kapitán z Hindenburga, potažmo na ze všech německých křižníků, takže takový, dá se říct, trošku univerzální build. Čistě Minchen by si zasloužil trošku specifika, asi místo top 3 gunnera bych si vzal radio location. Na těch nízkých týrech se to hodí spolu v kombinaci s tím nízkým detektem, by to byl i celkem slušný, a dobrým hydrem by to byl slušný lovec torpedoborců, ale kdo si můžete obětovat jednoho konkrétního kapitána přímo na jednu sedmičkovou loď, takže prostě Gentrelitance je velkým bonusem na všech německých křižníkcích, protože za 140, jestli se nepletu, za 140 zásahů hlavních děl ve hře vám zrychlí reload o 7,5%, což je hodně. Navíc máte věci jako Resilient za 3 spotnutý lodě, obnova HPček a to je, myslím, všechno, co se týká křižníků, tady ty ostatní vylepšení nejsou tak nutný, ale Litience je prostě na menšina velmi dobrá volba, proto jsem i se smířil s tím trošku horším rozmístěním skillů, který je na druhou stranu natolik univerzální, že vás to nemusí trápit. Tak, ale pokud bych teda měl ještě shrnout čistě kapitána na menšina, pokud bychom nebrali v potaz prémiový velitele a můžete si ho dovolit, tak bych určitě volil Chris the Gears, k tomu Incoming Fire Alert, k tomu Gunfeedera, občas se vám bude hodit přehodit rychle na z Hčka na APčka, potom za 2 body Pyrotechnika, za 3 body Adrenaline Rush a Experta na přežití a za 4 body Concealment Expert a Radio Location. To je nějakých 8 a 6, 14 a 2, 16, 17, 18, 19 bodů. 2 body by zbyly, za to bych si vzal buď Expert AA Art Marksmana, případně Priority Target, ale spíš asi toho AA Marksmana, kdyby to byl čistě kapitán na Minchen. Moduly, tady není žádný překvapení, zajímavýho Main Advanced Modification 1 na druhém slotu. Pokud si můžete dovolit, tak další dobu trvání hydra, vzhledem k tomu, že vozím superintendanta, tak není potřeba. Engine Room Protection je taky dobrá volba na třetím slotu. Aiming System Modification, protože nic z ního nemá moc smysl, dělový věže se otáčí velmi slušně, takže bez problému. A na posledním slotu Steering Gears pro rychlejší kormidlo, protože chcete být v pohybu, že jo, a salvám se vyhejbat a ne je tankovat. Takže rychlost kormidlo je váš dobrý kamarád. Co se týká vlajek, určitě zapalovací vlajky. Vlajka na rychlost by taky nebyla špatná, pokud si můžete dovolit, tak ani vlajka k detonaci, protože už se mi stalo, že jsem detonoval, a jakýkoliv ekonomický vlajky, to si můžete dovolit. Takže to bylo k teorii, velmi křehká loď se slušným DPM, ukážeme si ve hře, jak to bude fungovat. Takže hrajeme na mapě Trident v modu Epicenter, je to ten nejlepší matchmaking, co jsem mohl dostat, byla to snad jedna z prvních her, co jsem s Minchenem na svém účtu hrál. Ten herní styl se samozřejmě liší od toho, než když budete v osmičkách, v devítkách, kde budete muset dávat daleko větší pozor, kde nejenže hráči už umí i trošku hrát, ale i bitevní lodě jsou daleko přesnější, mají daleko hrozivější děla. Ale já jsem tu hru vybral, protože byla poměrně epická a velmi povedená s tím, že si mě prostě většina nepřátelského týmu, hlavně bitevky, nějak vůbec nevšímali, nechali mě nafarmit strašně moc damage, takže ne úplně možná reprezentativní v tom, co s Minchenem dostanete za hry, ale zase to trošku ukáže možnosti toho křižníku, co se týká DPMka a účinnosti třeba na těch nižších týrech. Jinak tady ještě jsem neměl, myslím, Litchence, takže tam nějaký standardní kapitán, teď si nejsem úplně jistý, uvidíme, jestli se něco neaktivuje, ale jinak samozřejmě Minchen s Litencem je ještě nebezpečnější, protože ten boost do toho DPMka je hodně, hodně slušný. Tak já tady jsem si sjel hodně nadrzo k tomu prostřednímu ostrůvku, samozřejmě myšlenka byla, že tady budu podporovat naše torpedoborce. A spotnul se tady Nikolas, který se nějak špatně chudák zasmoukoval a nějak se mu to úplně nepovedlo. Takže já se tady na něm snažím pracovat s tím, že se kryju tím ostrůvkem proti příchozí palbě.
Vypustil jsem si stíhačku, protože si mě začala všímat letadlovka. Naštěstí je to letadlovka šesková, takže to není zas až tak brutální problém, co se týká těch letadel, ale samozřejmě každý damage do menšina bolí. 5000 z torpéda je zrovna damage, který si úplně nemůžete dovolit. A já tady využívám toho výborného hydra, aby jsem si spotnul samozřejmě torpéda z té Shinonome, z toho Nikolase, a zároveň si udržel Shinonome na spotu. A snažím se zbavit těch DDček, bohužel ani jedno z našich DDček se sem nějak úplně nehnalo. Ale nějakou už, jo, už jenom tady přítomností jsme ty ostatní torpedoborce nepřátelský vyplašili pryč. Takže já tady můžu tady se pochlubit příkladnou podporou a našim torpedoborcům, hlavně s tím, že, jo, že tady mám to hydro, spotujeme torpéda. Získali jsme kvůli tomu, dá se říct, ten prostřední cap, protože samozřejmě přítomnost takového křižníku v takhle blízko v capu je tady škoda, že se nepodařila dorážka toho Shinonome. Myslím, že by to ve výsledku potom znamenalo Krakena, který mi bohužel unikne, ale už jenom tou přítomností tady jsme vytlačili nepřátelský tým ven, máme zakepováno a enemy tým teda musí pushovat do nás, že jo? Protože máme samozřejmě převahu, co se týká bodů a přítomnosti na mapě. Takže to samozřejmě neilustruje nějaký ideální gameplay Minchina, protože je to hodně riskantní tady takhle se tlačit, že jo, dopředu, pokud by nepřátelský tým byl o něco, řekněme, schopnější, tak aby mi to úplně asi neprocházelo tady tohleto. Jinak tohle už byla vzdálenost a i úhel, kdy jsem mohl střílet spíš APčka, ale jelikož DPM Minchina, celkem rozumná šance na zapálení, je hodně přeje požárům, tak jsem volil hečka. Teď jste viděli, že už pozdě jsem přepnul na APčka. A jinak teda litience už na lodi mám, koukám podle těch barevných stopovek, tak uvidíme, jestli se nám podaří proknout ten skill za 140 zásahů hlavní baterie, což samozřejmě je hodnota, která se dá dosáhnout poměrně snadno a poměrně brzo ve hře, protože, jak jsem říkal, DPMko na Minchinu je velmi, velmi slušný. Už teď jsme na nějakých 90 zásazích po 5 minutách hry, takže si myslím, že to nebude úplně takovej problém. Takže první požár na Mexiku, na kterém se snažím samozřejmě pracovat dál, protože upalování bitevních lodí je samozřejmě disciplína, ve který Minchin, potažmo Mainz, potažmo Hindenburg jsou velmi silný. Takže se snažím tomu samozřejmě dostat a hlavně si nadělat těch 140 zásahů hlavní baterie, aby se mi proknulo to rychlejší střílení. Jinak tady jsem slušnou dobu svítil na letadla, dávám samozřejmě pozor na indikátor, jestli na mě někdo vystřelil nebo ne. Naštěstí si mě teda nepřátelský tým absolutně nevšímá a dovolí mi tady celkem volně pálit ty bitevky. Teď už je proknutý Litiens, takže zase o něco rychlejší DPMko. A teď s tím, že samozřejmě pokud přicházíte o HPčka, tak se ještě aktivuje Super Adrenaline Rush. A z Minchina se brzo stane naprosto brutální sypačka a stroj na požáry. Bayern se před chviličkou uhasil, takže já se snažím o nějaký zapálení. Bohužel, jak jsem říkal, byla to jedna z prvních her, takže nebyl jsem úplně zvyklý na tu balistiku z děl, proto ta střelba úplně zas tak skvěle nejde, ale dřív nebo později tam nějaký požár prostě zapadne a tady na těch nižších týrech ty bitevky nemají, že jo, moc dobrý rezist proti požárům a zapalování je relativně snadný, takže rozdal jsem tam ještě nějaký požárek na cestu a přenáším pozornost na letadlovku, který by bylo samozřejmě rozumný se zbavit.
A když už se nechal takhle nachytat a je spotnutý, zase nevím proč, ale nepřátelský tým si mě nějak vůbec nevšímá, což je samozřejmě pro mě dobře, ale moc jsem to nepochopil, že mě nechali takhle celkem volně tady operovat, protože jak známo Minchin, že on nemá žádný pancíř a smazat mě by byl ten nejmenší problém. Takže já tady celkem můžu volně obstřelovat celou mapu, mezitím sedím v kepu, takže se asi podaří i kepnout. Bohužel teda náš tým trošku opustil ty pozice na té druhé straně mapy a všichni se nahnali jednou stranou, takže jsme přišli o tu výhodu toho středového kepu. Zůstal tady jenom Nelson, který se tady rozhodl udržet. Čehož se budu snažit využít. Caracciolo je samozřejmě jedna z lodí, kterou úplně potkávat nechci, protože sapy skvěle fungují na tom nulovým pancíři, který Minchin má. Já mám teda zase takový dojem, že to Caracciolo se mě prostě nebude všímat, naprosto nesmyslně. Navíc střílí APčka, což dělá na jednu stranu dobře a na druhou stranu zrovna tohle je jedna z těch situací, kdy sapy z italských bitevek fungují skvěle, že jo, proti málo pancířovaným křižníkům, jako je právě Minchin. A k tomu teda Kongo, tady místo APček střílí Hčka, který samozřejmě do Minchina taky bolí, jelikož nemám žádný pancíř, který by je mohl rozšetrovat. Na druhou stranu nehrozí mi citadely a nějaká kompletní vypínačka, takže si můžu dovolit to Kongo celkem ignorovat a rozdávat tady požáry na všechny strany. Caracciolo mi hoří, snažím se zapálit ještě Sinopa, k tomu Kongo se už uhasilo, takže pokus o znovu zapálení Konga. Potřebujeme se, že zbavit aspoň jedný z těch bitevek, aby, za A, aby jsme ulehčili tomu Nelsonovi, a za B, aby jsme snížili riziko crossfireu. Kromě té jedné salvy z Konga si všimněte, že se mě nikdo nějak moc nevšímal, já už jsem se tady uvědomil chybu, že jsem tady riskoval opravdu hodně a zůstávat tam bylo hloupý, takže jsem se schoval za tady krytí toho ostrůvku, aby na mě ty bitevky nemohly, nechávám tam tankovat toho Nelsona, samozřejmě se mu snažím co nejvíc pomáhat, aby to tam přežil, protože samozřejmě v tu chvíli, kdy ten Nelson zemře, ten další jsem na řadě, já už bych neměl ten komfort toho, že si mě ty bitevky nevšímají. Naštěstí to Kongo mi tam myslím stále hoří, takže Konga se brzo zbavíme, je to tak. Platí poučka, nehažte si první požár, hlavně když na vás střílí nějaká rychlosypačka, což samozřejmě Minchin zrovna je. Takže já tady objíždím ten ostrůvek, aby jsem se dostal do nějaký zase pozice, abych mohl střílet na to Caracciolo, pomoc Nelsonovi, který to teda tady krásně udržel proti třem bitevkám. Moc nerozumím tomu, kam odjel ten Sinop, proč teda už nejel s tím Kongem a Caracciolem a nepomohl tady přejet toho Nelsona, že jo, a určitě by bylo vhodnější, než tam plout na druhou stranu mapy, kde vůbec nic není, ale co by člověk nechtěl od randomu ještě v pětkovém týru, že jo. Jinak v tuhletu chvíli je hra už celkem vyhraná, sice jsme přišli postupně o ty kepy, ale pořád máme slušný bodový náskok a víc lodí zbylo nám ještě k Nicenau. A nějaký bitevky. A hlavně teda máme výhodu letadlovky, takže o výsledek hry už bych se tolik úplně nebál asi a můžu si tady dovolit i nějakou agresivnější hru. Tady jsem, myslím, se pokoušel dostat i na torpéda, pak jsem si to rozmyslel, protože to Caracciolo se rozjelo, takže jsem měl celkem jistotu, že na něj budu moc i bez toho, aniž bych riskoval loď nějakým zbytečným torpédováním. Moje jedna sekundárka zásah způsobila požár. To prostě chcete, že jo? Já když se lžou hlavní děla, co se týká šance na zapálení, tak sekundárka většinou nesklame. Caracciolo má teda práci někde jinde. Mně se daří způsobit požár číslo 2. Nevím, jestli teď, jestli vůbec Caracciolo má ještě nějaký opravy. Ale v tuhle chvíli už se k tomu připočet i High Caliber a Confederate a Caracciolo tady v pohodě dopálíme. Takže to je kill číslo 3.
Jak jsem říkal, trošku mi tam na začátku mrzí to Shinonome, že se mi nepodařilo dorazit za těch 1000 HPček, mohla to být ještě o něco hezčí hra s Krakenem, ale myslím si, že můžu být rád, že si mě nepřátelský tým takhle moc nevšímal, že jsem nebyl smazaný někdy hned na začátku hry a nechali mě tady v klidu farmit damage, že jo. A mě tady ještě zbývá na vypořádání Sinop, Bayern a Miyoko. Miyoko už teda je na pokraji svých sil, 1700 HPček. Takže já se tady snažím ještě recapnout jeden cap pro nás. S tím, že se tady budu pokoušet o toho Bayerna, to bude, myslím, snad jediná bitevka, která si mě bude trošku všímat. Teď si teda nejsem úplně jistý, jestli se na mě otočí nebo ne. Navíc jsem teda už k němu poměrně dost blízko, je to celkem riskantní záležitost už. Myslím, že teď už se začne točit Bayern na mě. Navíc mi zasvítil ukazatel, něco po mně vystřelilo, ale myslím, že to byl ten Sinop, nejsem si teď jistý. Jo, byl to ten Sinop, který se teda vůbec netrefil. A mně se podařilo dorazit, takže čtvrtý kill, už teď by byl Kraken, pokud by to Shinonome z začátku se podařilo dorazit. Teď jsem měl trošičku štěstí, že jsem se stihnul včas jakž takž naúhlovat a že tomu Bayernovi tam nepropadla žádná citadela. Ta salva byla od něj moc vysoko, naštěstí, takže jsem nebyl smazaný. A Bayern si zase uhasil první požár, takže já jsem si tady v pohodě nastartoval druhý. K tomu, jak jsem říkal, funguje Litiens, bonus k reloadu a funguje samozřejmě už i velmi slušně Adrenaline Rush, takže DPMko je naprosto brutální a ke všem těm medailím přibyl ještě Widerer. Zase trošičku štěstí, tohle zase byla salva, která mě mohla úplně v pohodě smazat, pokud by ten Bayern měl trošku štěstí a trošku lepší RNG. Ale hra už pomalu končí, Bayern je poslední loď ve hře, myslím si, že se mi ten kill už bohužel nepovede, že ho tam dorazí někdo jiný, ale pořád si myslím velmi slušná hra a ukázka toho brutálního DPMka lodi. Mějte se a zase někdy čus.